Tak zdravím. Já se dneska nacházím v bike parku Samenberg v Německu, v Alpách. A dneska vám chci ukázat, jak to tady jako vlastně vůbec vypadá, jak se tady jezdí. To kolo se vlastně zvedne a takhle se opře o sedačku. A já už jsem se tady trošku zajezdil, takže to mám celý od bláta. Tady, když vylezete z lanovky, tak si jdete tady ten krátký trailík. Tady je takový malý parčík do kolečka, docela pěkný, tak se můžeme taky dát. Okay. Drop. Tady už je hlavní bike park a všechno to začíná takhle v jednom. Se rozjede. Tak a tady už jsme v lese. A je vidět, že toho je tady hodně. Tak můžeme jet. Jsem tady zastavil, protože tady spousta krásných dřevěných tras, včetně tady toho obrovského cca 5metrového dropu, který letí kamhle odsaď tady do té šílenosti, což je prudký jako prase, ale jako a ty borci to zřejmě jedou. Tak jdeme dál. Jede. To musím trošku rozšlapat. Tak a tady je třeba dřevěná cestička. Skok. Krásný tady je to rozbahněný, ale dann ist das gar kein Thema.
Tady, když se jdete, tak je taková pěkně velká věc. Tak 3 metry vysoká. Takový pěkný skočík, no. Až pojedu, tak se tam ještě jednou. Je fakt hezký. Je větší, než se zdá. Tamhle vede ještě jeden skok do toho. Tam už to pokračuje na tu skákací lajnu. Tady je to červená, tady je takhle tudy, jak skok dolů. Já už budu držet. No tu jsem se trošku rozplácal. Och jo, no tak jdem dál. Že jdem radši tudy. Oh. Jdem rovnou. Oh. Tady se dá jet taky tudy. Wow. Wow. Tady je. Tam jsou dva. No já jsem tady poprvé, takže.